že se nám ukázaly nějaké věci, co máme a co nemáme dělat a my se jdeme připravit na zítra. První zápas, těžký série. 2 třetiny jsme mysleli, že nehrajeme playdown, že si hrajeme půlečný florbal na pohodu. Ve třetí třetině jsme zavřeli a podařilo se nám otočit ten zápas, ale nic to neznamená. Jdeme 1-0 a ta série pokračuje zítra. Díky. Dnešní zápas škoda z našeho pohledu, myslím si, že jsme byli lepší ve hře 5-5, bohužel nás potrestaly naše vlastní chyby a naše nedisciplinovanost, kdy byl soupeř, měl až příliš mnoho přesilovek, které nakonec dokázal využít a tím dokázal otočit zápas. Nicméně zítra do toho půjdeme úplně stejně a snad urveme první bod v sérii. Dneska hrozně rozporuplný výkon z naší strany. My jsme byli absolutně dominantní v 5-5, ani jsme to jako nečekali takhle, že by to jako mohlo dopadnout, ačkoliv jsme si to samozřejmě přáli a velmi dobře jsme se na to podle mě připravovali. Myslím, že pro to udělali všichni hráči maximum, ale prostě potom nám rozhodly situace samozřejmě speciální, kdy řekl bych, že bychom dneska měli špatnou přesilovku, ale prostě jsme tomu soupeři nabídli jakoby takové množství jejich přesilovek, kdy si nemyslím, že šlo prohrát dneska, no, z jeho pohledu. Takže nechci, aby to vyznělo tak, že soupeř neudělal nic, aby dneska zvítězil, to určitě ne. Určitě tam měl jako světlý momenty. Na druhou stranu jsem jako pevně přesvědčený a odcházím dneska fakt rozporuplný s tím, že jsme prohráli sice zápas, ale jsem pevně přesvědčený, že tu sérii urveme, protože když budeme hrát 5-5, když budeme hrát tak disciplinovaně, jako jsme hráli některé ty pasáže toho utkání, tak absolutně nemám obavu, že bychom prostě tu sérii vyhráli. Nechci, aby to znělo namyšleně. Myslím si, že prostě ty hráči pro to udělali maximum a nevím, proč by se to jakoby nemělo stát. Takže soupeři děkuju za výkon, byl určitě zajímavý v mnoha ohledů. My si to určitě ještě musíme nějak přebrat, všechny ty věci. My jsme určitě dělali mnoho chyb, které už se v té sérii nebudou opakovat, ale málo jich bylo, které by souvisely se hrou na míčku nebo nějakým florbalem. Spíš to bylo tak, že jsme řešili těch věcí, situací naivně, přemotivovaně a řekl bych v módu, ve kterém by tam zkušený hráči neměli chodit. Děkuju všem.